Hotelová škola Radlická je od roku 2008 transformovanou školou z původní střední školy technické hlavního města Prahy. Škola je primárně určena pro úspěšné absolventy základních škol. V nabídce jsou dva obory, hotelnictví a cestovní ruch. Pro oba obory je škola velmi dobře technicky vybavena. Pro obor hotelnictví byly vybudovány moderní cvičné kuchyně. Pro cestovní ruch byla zřízena cestovní agentura Radvia, která organizuje v průběhu školního roku řadu zajímavých výstav. V roce 2010 byl uveden do provozu hotel Matura, který slouží pro praktickou výuku žáků v oboru hotelnictví. Součástí areálu je i moderní sportoviště s řadou vnitřních i venkovních sportovních hřišť. V jejím okolí se nachází Prokopské údolí, skvělé místo na relaxaci. Odreagovat si můžete i v parčíku areálu školy.